14 dní uběhlo jako voda a to znamená další Express. Vítejte při jeho sledování. V německém Hesensku uvažují o zrušení smlouvy s výrobcem Alstom. Ten sem dodal 27 vodíkových jednotek Ilint. U nich se ani po dvou letech nepodařilo odstranit všechny závady, kvůli čemuž musí dopravce spoje často nahrazovat autobusy. Organizátor dopravy v Dolním Sasku zase oznámil, že další vodíkové vlaky z důvodu nespolehlivosti nechce. Naopak v Česku přišel autobusový dopravce Martin Uher s informací o překvapivě nízké ceně objednaných autobusů v rámci projektu testování vodíkového provozu ve Středočeském kraji. Ty mají vyjít na 15,5 milionu korun, což je dle dopravce o 2,5 milionu korun méně než při spuštění projektu. V příštím roce by těchto autobusů mělo vyjet 10. Vodíkový autobus Škoda 36 BBH City testuje již 2 roky také pražský dopravní podnik. Nicméně od 1.6. díky vysoké poruchovosti tento vůz vyjel pouze 12krát. Po zásahu policistů z Národní centrály proti organizovanému zločinu v sídle pražského dopravního podniku se městem vlastněná firma dočkala personální změn nebývalého rozsahu. Z představenstva dozorčí rada na návrh Zdeňka Hřiba odvolala 3 jeho členy, včetně předsedy a generálního ředitele podniku Petra Vitovského. V obou funkcích jej nahradil dlouholetý dopravní ředitel DPP Ladislav Urbánek. Dále, aby bylo představenstvo firmy usnášení schopné, byl do jeho řad zvolen ekonomický ředitel společnosti Jan Pařízek. Současný stav nicméně není konečný. Na funkce ředitelů by měla být vypsána výběrová řízení a v představenstvu stále zůstávají neobsazena 2 z 5 míst. Zdeněk Hřib zároveň zastupitelstvu hlavního města představil soubor opatření, které by měly zamezit další korupci v městské firmě. Zastupitelstvo postupně všechny jeho návrhy schválilo. Praha zrušila soutěž na zhotovitele parkovacího domu P+R na Opatově. Tuto soutěž téměř přesně před 2 lety vyhrálo sdružení společností BAK, Metrostav DIZ a Agiosan s tím, že parkovací dům měl být dokončen letos v létě. Výběr vítěze však zrušil Úřad pro ochranu hospodářské soutěže a toto rozhodnutí následně potvrdila i Praha, která místo výběru jiného vítěze soutěže zrušila a rozhodla se vypsat novou. Při původně odhadované době stavby by to znamenalo, že první vozidla v novém domě zaparkují až na přelomu let 2026 a 2027. Kontroloři IDSK budou nově moci dohlížet na dodržování standardů kvality i na vlacích objednávaných ministerstvem dopravy. Zatímco dříve byla jejich činnost omezena jen na osobní a spěšné vlaky, nově budou například dodržení řazení, čistotu či informační systém pracovníci kontrolovat i v rychlících a vybraných expresech, kde platí tarif PIT. Tyto inspekce dosud prováděly pouze ministerští úředníci, kterých je ale značný nedostatek a výše uplatněných sankcí vůči dopravcům jsou tak až úsměvně nízké. Pražský dopravní podnik rozšiřuje zvýrazňující prvky kolem tlačítek na nouzové zastavení vlaků metra. Ačkoliv se čudlíky ve stanicích nacházejí dlouhé roky, řada cestujících o nich vůbec neví. Na problém upozornila situace z konce srpna, kdy do kolejiště spadl nevědomý cestující. Žádný cestující však tlačítko nestiskl a vlak před touto osobou zastavit nedokázal. Na funkci proto nově upozorňuje výrazně zřetelnější značení, které se po krátkém testování ve stanici Můstek začalo rozšiřovat do celé sítě metra. Po kolejích v Praze a Středočeském kraji jezdí již 10 moderních dieselových jednotek RegioFox. Soupravy tak nyní zajišťují kompletní provoz na linkách S6 a S75 mezi Prahou, Rudnou, Berounem a Rakovníkem. Systém PIT se letos dočkal největší obnovy vozového parku za velmi dlouhou dobu. Kromě Foxů vyjeli na trati také nové jednotky Regio Panther obsluhující linku S4. Zejména v dieselové trakci budou nové vlaky přibývat i v dalších letech. Cestujete s českými dráhami do zahraničí a nemáte své cestovní pojištění? Nově je možné si ho sjednat pohodlně během nákupu jízdenky pro zahraniční cestu na webu nebo v aplikaci, kde ho dráhy nabízejí mezi doplňkovými službami, jako je jízdenka pro psa nebo kolo. Pojištění se sjednává ve spolupráci s pojišťovnou AXA a vychází na 35 korun za den. Na konci října skončila několika měsíční uzavírka ulice Dukalských hrdinů a práce nyní probíhají pouze ve smyčce výstaviště. Tento víkend dojde opět k výluce na linkách spojující Prahu a Rostoky u Prahy kvůli opravě opěrné zdi v Rostocké ulici. O víkendu 9. a 10. a následně 23. a 24. listopadu dojde k výluce metra kvůli opravě stropní desky ve stanici Florence. Zavedena bude náhradní tramvajová doprava XC. Poslední říjnový víkend je tradičním termínem ukončení provozu sezónních vlaků a přívozů. A nejinak tomu bylo i letos. Příští týden na nás čekají drobné úpravy linkového vedení v Praze, které se dotknou zejména oblasti Letňan. Zároveň se pomalu ale jistě blíží 1. prosinec, kdy na linkách ve Středočeském kraji vyjedou noví dopravci vzešli
z otevřených soutěží. No a další zprávy už nebudou. Děkujeme, že jste dnešní Express dokoukali do konce. A při dlouhé chvíli vám doporučím zhlédnout naše reportáže. Jednu o konci ČSA, nebo druhou o rekonstrukci železniční zastávky Praha-Kačerov a zdvojkolejnění Branického mostu. Tak zase někde příště.